Čau Filip, já vás zdravím u dalšího videa. Omlouvám se teď za takovou odmlku, protože bylo dost práce. Takže měl jsem úplně jiný priority a dělat videa není úplně moje priorita, takže to jsem dal na chvilku stranou. Nicméně bylo to z důvodu e-shopu, bylo to z důvodu, že v pondělí byla nějaká zpráva, že se budou teď v pondělí otvírat obchody, takže velké obchody nebo celkově obchody, kam dodáváme, tak se probudili, začali prostě objednávat, takže se to nějak furt řešilo tenhle ten týden, uvidíme teda, co bude zítra. Každopádně, mezi tím mě napadly nějaký témata, který jsem si psal, abych z toho potom mohl udělat nějaký takovýhle video. A jedno z těch témat bylo, co mě motivuje, protože co si budeme povídat, nějaká motivace je důležitá pro mě osobně, abych prostě držel nějaký směr, abych prostě dělal to, co mě baví, abych nějakým způsobem prostě se furt hejbal vpřed, tak prostě potřebuju furt mít nějakou takovou motivaci. Každý si nějakým způsobem najde svojí, někomu stačí motivační video, někomu stačí prostě nějaká motivační věc, nějaká přednáška, nějaký citát, něco. Na druhou stranu je dobrý si najít takovou motivaci, která je trošku dlouhotrvající, protože jsou lidi, kteří se opravdu dokážou pumpnout, když jsou na nějaký přednášce motivační, nebo když jsou na nějaký, nebo mají nějaký příspěvek, nebo něco, prostě nějak jsou s tou motivací ve styku. Ale většinou to je takový, že prostě nic, bum, nějaká motivace a potom to zase upadne, což si myslím, že je velká škoda, protože je zase v tom stavu motivačním nebo namotivovaným, nebo jak to nazvat, tak člověk jedná úplně jinak, je schopný prostě udělat nějaké věci, které jsou takový, prostě víc se do toho opřít, takže si opravdu jakoby myslím upřímně, že nestačí číst jenom motivační citáty a nedělat jakoby nic kolem toho, neprovést žádnou akci, ale opravdu spíš jenom jakoby prostě najít si něco dlouhotrvajícího. Pro mě osobně je to taková myšlenka v podstatě na to, že jsme tady jenom jednou, že ten čas utíká strašně rychle, že máme nějaký omezený čas, nebo myslíme si, že máme nějaký vyhraněný čas, ale nikdo neví. Takže pro mě je to úplně tohle jakoby úplně nejvíc, že vím prostě fakt, že je jedna šance, nějaký omezený čas. Na druhou stranu mě každý den jakoby motivuje to, že prostě můžu dělat to, co mě baví, že prostě můžu se tomu věnovat, že v podstatě jakoby ty možnosti jsou úplně neomezený. A někomu samozřejmě vyhovuje to, že bude meditovat, někomu vyhovuje něco jiného, ale jako myslím si, že opravdu je super si tam najít to svoje. Takže občas nebo třeba ještě když to vezmu, baví mě jakoby koukat na věci z většího úhlu. A třeba když, já nevím, je nějaký problém nebo něco, tak mě baví, než jakoby být zahleděný do toho problému, tak se na to podívám opravdu jakoby z velkého úhlu, plásnu, že obrovský vesmír, tady je nějaká planetka, tady jsem já, který má nějaký mini problém. A takže se snažím vždycky jakoby od toho odpoutat, nejenom takhle prostě koukat na ten daný problém, ale spíš se od toho úplně odprostit a kouknout se na to z jiného úhlu. Extrém tohohle je nihilismus, což je v podstatě takový náhled na život, jakože v podstatě život obecně postrádá smysl, protože stejně jednou tady nebudeme a to už je ale takový jakoby opravdu extrém, že jako co tady vytvoříme, tak to stejně za x let vůbec potom nebude, nic potom nezbude, ale to si myslím, že zase je už takový jako moc a že člověka to může přivést až k takový jakoby méně cennosti možná. Takže to zase, tam bych byl trošku opatrný, jak moc to vidět z velkého úhlu, ale jako opravdu koukat se na ty věci trošku z většího úhlu si myslím, že je fajn, ať už jakoby na jednotlivý problémy, nebo na ten život jako takovej, co chcem stihnout a co nás kolikrát jakoby drží zpátky od toho, aby jsme něco začali, že kolikrát to jsou opravdu věci, které jsou úplně iracionální a ať už to jsou nějaký strachy, nebo to jsou nějaký prostě úplně umělý obavy, které se stejně naplnějí, tak mě osobně prostě tohle, to, že se podívám nebo že vidím, že vnímám tu jednu šanci, vnímám, že máme fakt omezený čas, tak to mě brutálně prostě tlačí dopředu, protože v důsledku stejně jakoby o nic nejde v tom slova smyslu, že když se něco nepovede, nebo když to prostě nevyjde, nebo když, já nevím, někomu to nebude pochutně, někdo se bude smát, tak prostě je to úplně jedno, protože prostě jeden život, jedna šance a pro mě úplně
úplně nejvíc, takže... Takže tak, ale každý to má jinak, každý si tam prostě najde něco svýho, každý si tam najde něco, co mu funguje, pro někoho opravdu je to video, podcast, příspěvek, citát, ale je dobrý jakoby fakt tam najít něco, co nebude jenom, že máme takhle nic, tady nějaký, že to je vyhajplý, díky přednášce, díky nějakému příspěvku, ale něco, co nás jakoby udržuje, nemyslím úplně jakoby třeba na brutálně napumpovanýho, o to asi nejde, ale v nějaký prostě motivaci, aby jsme měli chuť a měli prostě furt nějakou snahu jakoby konat a jednat tak, jak chceme. Takže tak, díky za shlídnutí, mějte se, čau.